Všechny 7. srpna v Daily Challengeu. To první, co tady vůbec máme splnit, je Kamon Bulera Špik. Rostlina, která se nachází hlavně kolem břehů řek a vod. Nebo kolem Flat Iron Lakeu můžete tady to docela v hojné míře najít. Kolem Kamasa River, která okolo Sandení a Flat Meadows. Pak tady je Seasoned Pool. Takže nakládané pečené vepřové. A to můžete získat z prasat podobných. Vyřadě asi ještě mrknu pro jistotu. Jo, z bour, z pekary, anebo klasického prasete. Takže wild bour, pekary, anebo klasický domácí prase. Jak můžete získat? Tady to tender pork loin, což je jakoby husté vepřové. Tak, finish showdown in a shootout series. Vy máte dokončit showdown v nějaké shootout sérii. Můžete spustit quick join menu, je to první nebo druhá položka. Stačí dohrát do konce a je to. Tak, stáhnout zkuže dva herony. To jsou docela velicí ptáci, zabarvení tuším do růžova. A najít přes oblast. Jmenuje se to Blue Water Marsh. A Lagras. To radši ukážu tady přes Bayou a Blue Water Marsh. Tak. Mám ty Kamon Bulera tady kolem vody. Tady kolem vody mu. Kolem jezera. Tady kolem vody, tady takhle kolem břehu, Flat Iron Lake. Pak samozřejmě ještě tady, Stillwater Creek, po cestě na Aurora Basin, tady po té řece. Ještě nějaký kusy můžete najít. Pak ty NPC nepřátelé, ražení k zemi. A to sražení uděláte tak, že se proti ním rozběhnete a dáte klávesu F. Tím je naberete a vlastně hodíte na zem, povalíte na zem. Takhle, když to uděláte ze třema, tak máte hotovo. Pak máte zase 5 NPCček, tentokrát zabít během toho, co máte aktivovaný detail. Takže buď můžete využít kartu Painted Black, anebo prostě klasicky v detail refit 5 NPCček na smrtelnou ránu. Potom stáhnout kůže 3 prasata. A prasata ty můžete najít v ohradách ve Valentinu. Ohrady ve Valentinu, potom Hanover, jo, tady někde v té osadě, u toho R-ka. Pak tady někde by mělo být nějaká ohrada na Sandení. Možná někde tady ve Flat Neck Station, tady takhle kolem. Ještě kdyby vám to bylo málo, tak tady v Armadillu jsou ohrádky, kde občas taky asi můžu spawnovat prase. Tak tyjo, tady se nám zatmělo. A teďka uděláme to. Kamon Bulera Špik, Cook Season Pork. A to bude asi všechno, protože i ti ptáci, kor teď v noci, jsou docela nevyspytatelní.
uděláme tender pork. Food seasoned pork. Dáme tam tři? Můžeme dát tři. Tak a teď ten Common Bull Rush. To bychom mohli zkusit nazbírat tady. Tady jich je docela dost. To nechci plný. Jdeme dál. Jdeme dál. To je cesta za všechny prachy. A tak, kdyby si ten kůň nezlomil nohy, tak musí být fakt zázračný. Tady už jsme první dva kousky. Ale musíme prvně udělat místo v inventáři, tohle to nemůžete sbírat jen tak. Kolik jich tady máme? 4 dokonce. Jo, máme splnit lenže. A tohle by nám mělo. Je to vlastně i tolik, co jsem říkal, že si splníme. Já se teď s vámi rozloučím, děkuji vám. Sledování, měj i zbytek neděle. Ještě uvedu, že v popisku videa odkaz na Twitch, kde probíhají streamy a informace o nich zveřejňuji v YouTube příspěvci. Tak nechejte zaplý oznámení, nebo sem tam koukněte. Vám nic neuteče. A já se loučím, díky a čau.